Zdravíme všechny fanoušky amatérských soutěží. Českomoravský pohár opět ožívá. Jdeme na to! 14. ročník Rally Hořovice bude první soutěží obnoveného Českomoravského poháru v rally. Už pátek 25. dubna začne soutěž 2 večerníma rychlostníma zkouškama a v sobotu 26. dubna bude pokračovat okolí Hořovic dalšími 9 RZ-ami. Soutěž se jako vždy pojede pod taktovkou ASK Hořovice. O 3 týdny později se soutěžící přesunou na sever, kde se 16. až 17. května pojede 5. ročník Rally České středohoří, který se jako již tradičně uskuteční na oblíbených RZ-ách v okolí Litoměřic. A jsme zvědaví, jakým způsobem pořadatelé Vlasta Tlašek s Jirkou Dudeškem opět namotají divácky oblíbenou rychlostní zkoušku v litoměřických kasárnách. Na třetí soutěž zavítají posádky do východních Čech, a to do okolí Opočna, kde se ve dnech 6. a 7. června uskuteční 4. ročník Rally Orlické hory, kterou tradičně pořádá Jiří Procházka se svým týmem. Soutěž určitě obohatí doprovodný program během slavnostního startu na náměstí v Opočně. Čtvrtou soutěží ve 4. týdnu měsíce června se na jihu Čech v okolí Jindřichova Hradce pojede ve dnech 27. a 28. června velmi oblíbená radounská rally. Na posádky čekají v pátek 4 noční RZ a v sobotu mimo jiné i oblíbený okruh Radouní. To vše pod dohledem Radounského motosportu. Na nejvýše položené rychlostní zkoušky se ve dnech 18. a 19. července vydáme do Krušných hor na 2. ročník Rally Teplice. Doufejme, že Vlasta Tlašek s Jirkou Dudeškem pro soutěžící vymyslí opět velmi náročné RZ-y a k tomu zařídí lepší počasí, než bylo v loňském roce. Po 5týdenní pauze na posádky čeká v okolí Chrudimi a Savrk 13. ročník Rally Železné hory, která začne úvodním slovem ředitele soutěže Marka Šimíka na slavnostním startu 22. srpna na náměstí Chrudimi. Tato soutěž je velmi oblíbená také zahraničními posádkami z Polska, které jistě nebudou chybět ve startovním poli. A celý pohár uzavře 27. září námi velmi oblíbená Rally Humpolet, která se pojede pod taktovkou Miloše Mráčka. Servis a vyhlášení proběhne v humpoleckém autokrosovém areálu. Po skončení poslední soutěže budeme znát všechny vítěze tříd i celkovýho vítěze ČMPR. My s našimi kamerami budeme určitě u toho. A vy?
Za tým Duda Design má zdraví Vláďa Blesky Duda.